A zdravím vás u sedmého a posledního dílu ze hry Far Cry 4 Údolí Yetiů. Ano, přátelé, blížíme se do finále a jdeme se na to rovnou podívat. Myslím, že dnešní díl nebude tak dlouhý. Je to už takový prostě těžký finále. I'm here. Oh, thank Kira, we found you. The Golden Path has been searching for you for days. Have you found the relic? Has it been destroyed? Not yet, but I'm working on it. What about the pilot? Is he with you? No. He didn't make it. Oh, I see. He is with Kira now. Where should we pick you up when you are finished? The relic is at the peak of a mountain called Hajura Amako Hatama. Okay, no problem. Hajura Amako Hatama is the most recognizable peak in the valley. We'll find you. Good. See you soon. Be careful, Ajay. We've lost enough Golden Path brothers already. Finálová mise se jmenuje Relikvie, takže... Bude tam asi pěkná bouře, jinak ponechal jsem si samozřejmě granátomet, nechal jsem si stejný zbraně jako v minulém dílu, klasickou motorovku A52 a SA50, takže kamže to máme vyrazit, dostaňte se do svatyně s relikví, ale jo, tadyhle. Jestli si to matně pamatuju, tak to tam bylo hodně vysoko. Já bych se tady mohl ještě pozbírat, protože ty se budou určitě hodit. Myslím, že léčivých injekcí nebude dost. Tak. Mám to označený, cesta k orientačnímu bodu, takže jedem. Tak jo, jinak zvuk snad je úplně v cajku, nebo doufám, no není to úplně ono, ale myslím, že pak to tady máme. Tak, nic, co by nevyřešil normální granátomet. Tamhle ještě nějaká zbraň, ale už to asi nebudu zkoumat. Proč se mi vypíná? Zase se mi vypnul autodrive. Sám od sebe, najednou z ničeho nic. Kde jste? Idioti. Aha. Aha, tak to se zdržíme, já myslím, že dneska máme dost času, protože je tady někde jeťour, chlupaťour. Oh. Dobře. Prostě bez ty motorovky. Dobře. A je to. 3000 zkušeností. Jeťour to má zase. Hele, nákladák. Kde je? Tadyhle. No tak uděláme ještě vedlejší misi. Ovšem, já se nejdřív podívám, tady někde je zbraň. Kterou si myslím, že jsem ještě neskoumal. Nebo kde je? Má pistolka, dobrý. Pistolku nepotřebujem. Tady ty dva kokoty taky nepotřebujem, dobrý. Jedeme dál. Tak jo, tohle to odvezu zpátky k vysílači, to je kousek. A jakože fakt tady je teďko akce jedu ale obrácený, než bych měl samozřejmě. Je to nějaký celý rozbitý, vůbec to nejde k tomu orientačnímu bodu. Je to celý takový světlý. Dobrý, takže tady to mám splněno. No ale vystoupím z toho nákladňáku, je to dobrý. Takže jedem znovu 50 litrů doma.
Jako to počasí na to finále, myslím, že bude fakt hustý. Protože tady bude jako sněhová bouře, navíc ještě polezem hodně vysoko. Já se nejsem jistý, kam máme jet. Ale tudy to rozhodně není. Máme jít tudy, jasně. Tadyhle to ohnout a po této cestě, kde už vlastně není signál, takže to je jedno. Jak to vypadá, jak na tom jsme s municí? Je, dobrý, to jsem jenom já. Žádný strach. Aha, to jsme si odemkli všechno a ještě ti to tady za 90 litrů prodám. Tak. Plníme si munici za 75 litrů a je to. Porchonta! Já! Teď musím zdrát, protože jsem ho nasral. A on si pro mě jde? Jde si pro mě. Ty vole, ona stačí jeden rejpanec od něj a sebere vám téměř, tak proč? Proč mi to nedá tu likvidaci za stranou? Ne, prostě to je rozbitý, když to nechce, tak vám to nedá nic. Takže, jsme tady na místě, tady už asi se sněžným skútrem dále nedostanem. Takže, lezeme nahoru. Jdeme si pro relikvie, teda jakože fakt prostředí tady je hustý. To se musí nechat a já doufám, že tady bude i hodně enemáků. Získejte kyslíkovou masku od nepřítele. Aha. To tady budeš skůhrat. No tak musíme někde něco sebrat, nebo on tady bude jinak takhle skůhrat. A kdo by to poslouchal? AJ, taky nic nevydržíš. No jo, tak se tadyhle sejmeme nějakýho kokosa. Tak. Dobrý, máme masku. No! Ten už to má za sebou, dobrý. Jo, začíná to tady být ostrý. Začíná to tady být ostrý, opravdu, že jo. Co tady po mě, teda, ne, že bych něco extra viděl. Co tady po mě házíte? Aha, ty tady po mě střílíš. Ty vole, RPGčkem, tady v tom prostředí. To si děláte prdel. Tady může spadnout kdykoliv lavina a on tady střílí z RPGčka, no tak. To může opravdu jenom blbec. Tak. Pravděpodobně musíme vylít ještě vejš. Já už si to teda nepamatuju. Co tady mám vlastně? Aha. Jo, já mám vylít tadyhle vlastně. Asi. Takže se tady musíme rozoupat. A ještě jednou radši, protože já vím, jak to tady dokáže být zrádný. Tak, co tady máme? Tady je ten parchan s tím RPGčkem. Tady si můžeme sebrat nějakou kůžu, ale já mám úplně k ničemu. Tak, to si myslím, že... Tady jsme vyřízený, ale musíme vlít ještě vejš. Jo, ještě nám navíc dochází kyslík, no tak to je vůbec paráda. Ale to si tadyhle nepozbíráme. Abych asi na to měli trochu tiším přístupem trošku, abych na sebe neupozornil hned za začátku. S touhle sniperkou to totiž je možný,
to dělat potichu tyhle věci. Tak, my si tady doplním zásoby kyslíku, doplním si tady zásoby munice. Tebe taky kuchnu, hochu. Tak. Jo, tadyhle ještě někde bude bedínka s municí. Tak to je dobrý. Ježíš. Zase ten kokot s RPGčkem, no to teda ani omylem. Já jsem tak levej, že ho ani netrefím. No je pravda, že přes tu masku není skoro nic vidět, ale... Tak, musím to všechno přebít, tohle to přebijem. Já nemám ještě vyupgradený všechny... jako munice naplno, takže... Jo, ještě to je veš, no to proč ne? Oh, a tady už to vypadá jako taková finální aréna, kde tady bude hromady yetiů a hromady enemáků v podobě těch retardů. Oh, a už tady někde slyším yetiho. Vem si nějakou lepší zbraň asi na někde seš. Kde je? Slyším ho. Oh, já ho slyším, ale nevidím. Tadyhle seš. Zase, au, toto je nový level tohohle parkanta, protože je pěkně zasněžený. To jsem trošku nestih. Dobrý, ale můžu si ho tady stáhnout. Tak a jdeme dál. Jdeme dál a jdeme se podívat, co tady teda vlastně... Co se tady vlastně po nás chce. A co mám tady konkrétně dělat. Dostaňte se do svatyně s relikvií, já myslím, že právě jsem tam vstoupil. Tam je další chlupaťour. Já myslím, že tady se budou zase rychle regenerovat zpátky. Jestli si to dobře pamatuju, ale já už nevím přesně, co tady, kam tady mám jít. Já tady jsem přišel. Jo, tady jsem přišel. Tady už jsou jakoby jakýsi kořeny té relikvie. A tak já tady prostě slezu. Ježíš, to je idiot, AJ. Ty vole, máš málo injekcí a ještě tady děláš takovýhle blbosti. Vypadá to, že jdeme dobře. Jo, tak to je ona. Ještě navíc nám tady dochází kyslík. Aha, můžeme do toho střelit, ale musíme jít blíž. Kontrolní bod. Tak jo, hodně rychle zmizel. Zničte kořeny relikvie, to budou tyhle ty mrchy. Jasně, to budou tyhle ty. Já si to matně pamatuju. Je to tady takový nějaký, i tam jsou další, to jsou 3 ze 7. Tady to je asi všechno, jo, tadyhle je další oblaze, by měly být ty kořeny. Jak to tady je takový omamný, tak nás to tady pomalinku takhle likviduje. 4 ze 7, 5,
6. Ježíš Maria. Dobrý, dobrý, tohle to je finále, tak tady rozhodně nehodlám chcípnout. Já no. Tak, to byly poslední. Tak co já mám dělat? Doražte relikvy. To je teda celá... Já musím nejdřív dorazit tohle parkanta, jasný. Takže já jdu zpátky ty relikvy, ale já už nevím, je to ono, jo, to je ono, to je ono. To ne. Děkujeme za hraní Údolí Yetiů. Před vysílačem na vás čeká dárek. Nyní můžete v Údolí Yetiů chodit, jak se vám zlíbí a objevovat veškeré jeho tajemství. Neříkejte mi, že to byl jen sen. To byl jenom sen, že jo. Určitě se AJ neproměnil v Yetiho. To není možný. No nicméně, máme to dohraný. Teď už tady můžeme lítat s gyrokopterou, ale co tady budeme dělat, když už je všechno dohráno, já nevím, teda nejsem si jistý, jestli tady budou ještě animáci, ale jo, jsou tady, já tam zrovna nějakýho vidím. Takže ten program tady funguje furt dál, i s animákama, já předpokládám, že tady budou i Yetiové. Zkusíme nějakýho chlupaťáka najít. Pomocí gyrokoptéry to bude, myslím, docela snadný. Ale jakože super, to... No, tak... A ono mě to nikam vejš stejně nepustí, to je tak... Oni vám sem sice dají gyrokoptéru a dají tady takový omezovat, že se nikam nedostanete, takže... No, takže nevím, proč to sem vůbec dávali. Je trapárna. Hele, tady to zrovna jednoho máme. Tak co? Kolik vydrží granátů? Jsi nasranej, co budeš dělat? Wow! Šutry, po mě budeš házet. No tak to jo. Kolik vydrží granátů? To už je pátý, myslím. Ten jakože má opravdu vydrž, to se musí nechat. A jo, já teď nebudu vystupovat, abych byl za zády. Aha, a na výbuch to je taky za 3000, takže to je dobrý. No, nicméně, tady to ukončíme, takže přátelé, děkuju vám za sledování tyhle ty série. Ještě možná vydám takový jeden speciální díl, kde budou ty nejlepší scény. No co se... taková ta nejlepší akce z tyhle ty hry a dost možná, že byly tam na začátku takový komentáře, abych tu hru hrál celou, takže možná, že si takhle občas takový večerníček dáme teďka v zimě, že budu natáčet tyhle ty hry, prostě budu hrát pomalinku od začátku a kam to dohraju, když ono to je úplně jedno. Takže ještě jednou díky, dejte taky palec nahoru a u nějakého dalšího videa se na vás těším. Zatím ahoj.